Tak přátelé, čas plyne. Dokonce tady máme i hudbu a kvůli krásnou. V Kolíně je takový dům. Myslím si, že má alchemistickou tradici. Je jako na kousíček od kostela, který stavil Petr Parler. Je v takový uličce středověký, to tam je moc hezký. A na tom domě, vždycky, když jsem chodil okolo toho domu, že já jsem tam vlastně žil, já nevím, třeba druhý třídy až do maturity. A tenhle dům jsem měl rád, protože měl sluneční hodiny, takový jako opravdu slunce to bylo. A na něm u těch hodin bylo pro mě srozumitelně česky napsáno čas plyne, dokud čas máme, čiňme dobro. Vždycky jsem na to koukal, líbilo se mi to. Tak mě to jako oslovovalo. Takže dneska bychom měli se věnovat tématu, ani nevím, jestli tady vidím někde Malvínu. Jo, nalezla. Jo, já tam nalezla. Ta za to může. Protože říkala, no a nechceš udělat nějaký večer prostě na téma síla vědomého rozhodnutí. To je teda jako věc. Jsem říkal, hele, to je taková výzva, že se zkusíme na to nějak teda podívat, že? Protože každý se v životě s tím někdy setkává. Je to taková sranda, že se hodně to slyším právě od klientů. A některý už si to uvědomujou, jo? Což je teda famózní. Že teda přál jsem si tady to, nebo přála jsem si tady to, poslala jsem to přání. No, jenže jsem vlastně nevěděla, že s tím přáním přijde ještě tohle, ještě tohle, ještě tohle. Já jsem si to přál takhle, jako, jo? Tak jak jsem si to jako já přál, nebo já jsem si to jako přál. Takže ten pán Bůh je jako dobrý v tom, že on to nějak projede přes ten počítač, pošle ten balík celý, kompletní, to, co jsme jako vlastně. Takže to, teď je otázka, bylo to vědomý rozhodnutí, nebylo to vědomý rozhodnutí? Byli jsme spíše tím splněním toho přání, upozornění na to, do jaké míry to naše rozhodnutí vlastně nebylo vědomé. Do jaké míry jsme ho jenom jako z části, jsme si to tak říkali, takhle to by to mělo být, to by to mělo být. Jung si z toho vždycky dělá srandu, říká, že má hrozně rád ty věty, mělo by se. Mělo by se. Vy si dobře rozuměli podle mě Zervil Ruškem, který říká, že se je největší bůh našeho světa. Mělo by se. To už je vlastně jako taková... Chrámy toho stojí všude, ale jako... Tolik se to... Ty zbožnosti tam člověk jako nenachází. Aspoň ne tý, právě ty vědomí. Takže síla vědomého rozhodnutí. Co to jako je? Jak se na to člověk může podívat? Jako? Když jsem o tom přemýšlel, tak jsem si říkal, asi bude dobrý, protože to má několik vrstev. Jo, to téma má prostě několik vrstev, několik rovin a z těch je nutný, nebo aspoň podle mě možný, přínosný se na ně podívat. Sílu nechme stranou zatím, to je celkem evidentní pro toho, kdo ji vnímá. Pak je tady to vědomé a to rozhodnutí. Že jo. To je taky, každá z těch kategorií prostě má takovou svoji zvláštní, ty kalibr. A tak já jsem si říkal, že bych nejdřív začal u toho rozhodnutí, u toho, co to je teda to rozhodnutí. A setkávám se s dvěma, pro mě, jo, jako jak to tak pozoruju, jako když naslouchám vlastně těm životním osobům a když pozoruju sebe, jak tady existuju a když tak celý tady sleduju tu naši jako vždycky mi to přijde, že by nebylo špatný se na to trochu dívat jako na pokus. Trošku se na to podívat z pohledu, vždycky jsem si představoval, jak to třeba mají ty zvířata, že zadrobílek, jestli si ještě na něj vzpomenete, to byl chlapík, který to vnímal tak, že člověk je velvyslanec zvěře. No, to je vznešená věc. Velvyslanec zvěře. Někdo se tím může cítit pohoršený, ale někdo přece může si všimnout, že být velvyslancem zvěře,
to je velká věc prostě. Velvyslanec má svoje, má samozřejmě mnoho privilegií, jo, ale má i určitý takové věci, na které by neměl přestat dbát. Jo. Tak si to vždycky tak si to zkouším si to představit z pohledu té zvěře. Jejíž jsme velvyslanci, pokud bychom připustili tuhletu představu a říkám si, jestli už i ta zvěř nezačíná být trochu v rozpacích nad tím velvyslancem. Takže vnímám to tak, že rozhodnutí, aspoň já jako tak pozoruju, tak ho vidím na dvou úrovních, který bych od sebe zásadním způsobem rozlišil. První je to, se kterým se setkáváme prakticky dennodenně. V partnerství, v zaměstnání, jo, všude tam, kde se potkáváme vlastně v tom lidském našem světě, jo, tam, kde prostě existujeme a kde nějakým způsobem fungujeme. Protože tam jsem zatím byl schopný rozlišit dvě hlavní instituce, na který narážíme nebo se kterými se setkáváme, který využíváme. První, a všichni lidi, mám ten dojem, instinktivně a velmi správně inklinují k dohodě. Lidi jsou rádi, když se můžou dohodnout. Když se můžou dohodnout, když ta dohoda ještě ke všemu funguje, to je nádhera. Jenže pak se bavíme o tý, pak se musíme jako všimnout si toho momentu, kdy ta dohoda prostě nefunguje. Ona nefunguje, jo. Jako dohodnu se tak a tak. Myslel jsem si, že jsme se nějak dohodli a dohoda prostě nefunguje. Řeknu jako hloupou takovou takový příklad. Manželka se s manželem dohodne, že manžel přestane chlastat. Už to samo o sobě jsou dva vesmíry, kde každý to zřejmě vnímá hodně jinak. No, manželka se zřejmě domnívá, že manžel fakt přestane chlastat. A manžel by rád ukončil rozhovor. Třeba. Jo, třeba je to taková jedna varianta. Myslím si, že ne, tak úplně nepravděpodobná. No a takže pak se jako oba setkávají s tím, že dohoda nějak tak jako nefunguje. Tak jak si to kdo jako myslel, jak to kdo bral, tak ta dohoda nefunguje. A tak se nám může stát, že v tom našem životě ty dohody nás staví do určitý rozpačitý situace. Dohodli jsme se, byli jsme rádi, že jsme se konečně dohodli, pak jsme ale zjistili, že dohoda vlastně nebyla dohodou. Byla takovým zvláštním buď kompromisem, nebo únikem, nebo takovou nějakou divnou rovinou. A tak občas upozorňuji ty lidi, kteří ke mně přicházejí, a občas na to upozorňuji i sám sebe, že existuje ještě právě to rozhodnutí. Tam, kde prostě přestává fungovat dohoda, protože dohoda je věc společná. A na téhle úrovni, o které se teď bavíme, dohoda vlastně posiluje, a možná bych to trochu dal i do uvozovek, jo, posiluje, ale posiluje to společný, směřuje k tomu společnému. Jo, k tomu, že na dohodu musí být vždycky minimálně dva, aspoň, jo, někdy jich víc. Nevím, pak je tržiště. No, pak je tržiště, to asi víme, že to, tam je těžký hledat dohodu, ale prostě když je tam nějaká ta dohoda, nějaká ta domluva, tak se týká všech, nebo všech zúčastněných. Ale pak taky třeba, jak říkám, nefunguje. A myslím si, že určitý druh citadely, kterou člověk vždycky má v těchto společných a společenských situacích, je rozhodnutí. Takže když uvedu příklad, řekne mi člověk, který ke mně přijde, řekne mi, helejte se, já nějak jako, tak zhruba do svých 30, 35 jsem neměl žádný problém jako chodit mezi lidi a povídat si s nima, být s nima, sdílet s nima jejich věci. A pak jsem najednou začal mít pocit, že je určitý rozpor mezi tím, co ty lidi říkají, jak se projevujou, o čem mě přesvědčujou, a mezi tím, co reálně vidím je dělat. Dokonce jsem několikrát zjistil, a bylo to bolestivé zjištění, že to, co si říkám s tím člověkem, přestane platit ve chvíli, kdy tam přijde jiný. Ten člověk se najednou změní, jeho chování se změní, jeho priority jako by se změnily. Jako říkám si, to je co s tím? A on třeba to řekne tak, když je už pokročilejší, tak řekne,
A já už tyhle hry nechci hrát. Už je prostě nechci hrát. Tak co mám dělat? Co mám dělat? No tak přestanu mezi ty lidi chodit, jenže pak najednou sedím doma. Chvíli můžu zkusit nějaký různý programy, který takhle běží, taky je jich dost. Jako. Dneska je to sranda, že v podstatě samota je zvláštní instituce, že ten kolektivní, já tomu pro sebe říkám, davový konzum, on je davový a je to konzum, je to vlastně nový náboženství, ve kterém žijeme. A ono samo o sobě sice zrušilo instituce, ve kterých jsme sami, ale stalo se jednou obrovskou institucí, ve kterým každý úplně opuštěný, izolovaný sám, nepochopený, řvou na ně reklamy, sugestce, tlaky prostě. Koukáte na něco, zrovna když vás se začne zajímat, tak vám tam do toho běhne nějaká jako tato reklama, že jo. To znamená, že to vrhá člověka do ještě větší samoty, spíš takový zvláštní divný izolace. A někdy mi ten člověk řekne, já jsem se rozhodl, že prostě nebudu plejtvat svým časem na situace a setkání, ze kterých si odnáším divný pocity, který mě nebaví, nenaplňují, neuspokojují, mám dojem, že na mě někdo hraje nějaký kino, že na mě někdo prostě jenom něco hraje. A to je to rozhodnutí, jo? Nebo ta manželka se třeba rozhodne, že podá žádost o rozvod. Ona se tím rozhodne, jo? A já si myslím, že to rozhodnutí tohoto toho typu na této úrovni, v této vlně, v této linii, že to rozhodnutí vede, zatímco ta dohoda vede jako dovnitř toho společenství, tak to rozhodnutí v této rovině vede ven z toho společenství, jo? Vede ven z té kolektivity, vede ven z toho společného. Ten člověk tím rozhodnutím v podstatě se izoluje. Jo? Jestliže manželka podá žádost o rozvod, tak musí taky prostě přinést tu zodpovědnost za to rozhodnutí, to znamená, že prostě nebude to tak jednoduchý, s autem to bude složitější, bydlení musí vyřešit, jak se bude platit aliment, bude se platit, nebude se platit a tak dále. Ale zejména rozhodnutím vystupujeme z toho vztahu, kterýho se to rozhodnutí týká. Já jsem jednou zažil takovou situaci, že jsem žil ve vztahu, ten vztah trval 10 let. A já jsem teda asi, že jsem jednak pomalej a jednak moje dcera říká, že jsem trpělivý, nevím, co tím přesně myslí, ale trvalo mi fakt 5 let, než jsem zjistil, že tu moji partnerku vlastně obtěžuje komunikace. Někdy to fakt trvá dlouho, jako než zjistíte takovýhle zásadní věc. A tak jsem dospěl k rozhodnutí, že ji nebudu obtěžovat komunikací, poněvadž evidentně prostě jí to vždycky jako rozhazovalo a že to nechám úplně na ní, budu se věnovat sobě, tak jsem si tak začal dělat nějaké své aktivity a říkal jsem si, já klidně počkám, poněvadž když s ní chci komunikovat, tak ona je z toho špatná a třeba jednou přijde a sama bude chtít komunikovat. Že to jsem nevěděl, že se to stane za dalších 5 let. A že ve chvíli, kdy ona přišla s tím, že chce komunikovat, tak mě to už nezajímalo. To já jsem ale nevěděl ve chvíli, kdy jsem se rozhodoval. Když jsem se rozhodoval, tak jsem si myslel, že se rozhoduju, abych tomu vztahu prospěl. Ale když ta věc nastala, tak jsem zjistil, že už jsem jinde. Jo? Tím chci říct, že to rozhodnutí tohoto typu nemusí vést vždycky k tomu, pro co se člověk rozhodl. Jo, nebo co motivovalo to rozhodnutí. To je na tom životě strašně zajímavé. Tak to je jedna úroveň, ale ne, že by třeba teď jsem dal jasný příklad toho nevědomého rozhodnutí. Jo, nebo nevím, do jaký míry bylo vědomí. Jo, ale neoznačil bych ho jako úplně vědomý rozhodnutí. Nebo možná někde to už bylo, jo, že jsem si říkal, že stejně to nemá cenu. Jo. Je to možný. Ale furt bych tady to vyňal z kategorie vědomých rozhodnutí a hlavně bych toto viděl skutečně v té polaritě. Dohoda, rozhodnutí. Dohoda, rozhodnutí. Na této úrovni. Ale vědomé rozhodnutí, domnívám se, že se týká trochu hlubší roviny. Trochu bytostnější úrovně. Takovýho toho momentu, kdy si člověk klade jiný typy otázek. Už se nezabývá tolik tím, jako tedle, tadle, tohle, takhle, s tímhle, s touhle, jo. To už není jako to zásadní. Dokonce
Buď to je tak, že tohle je totálně rozpadlý a nemá cenu se tím zabývat, anebo to skvěle funguje a pak získávám prostor pro ty hlubší otázky. Myslím si, že pro mě vědomí rozhodnutí začíná v okamžiku, kdy se ptám, teď to řeknu hrozně, ale doufám, že mě budete rozumět. Někdy to dělám svým klientům a když si myslím, že by jim to mohlo pomoct, a všiml jsem si zatím, že to většinou člověka uvádí do rozpaků. Zeptám se toho člověka, a vy víte, proč jste se narodil? Proč jste se narodila? Víte to? Znáte ten důvod? Uvažoval jste nebo uvažovala jste nad touto základní hybností? Protože samozřejmě, že tady máme to vysvětlení, který řekne, křesťané to mají jednoduchý, že jo, řeknou, to je kolektivní hřích a tak se člověk rodí, aby se z něj očistil. Takže je to věznice. Nápravný zařízení. Musíte přijmout tíhu svý viny, ačkoliv nevíte, jaká Eva někde něco vymyslela, nějakou blbost. My všichni jako teda za to teďka trpíme, to jako ve středověku jsme to takhle mohli brát a dokonce nám to mohlo asi i stačit jako vysvětlení. Dneska je přibývá lidí, kterým to nestačí se na to takhle dívat. A je to redukční vlastně úvaha, někdo může použít jiný typ, třeba ten buddhistický, takže je to karmická zátěž, a tak se sem rodí člověk, aby se očistil ze své karmické zátěže. Mně se to zdá dost podobný, akorát, že to není tak ostrý, tak tvrdý. Ale furt to připomíná tu káznici, jo? Furt je to, jako kdyby jsme tady byli teda za trest, jako pitomci, kteří si něco nechápou. Tady musí furt dokola takhle bandasce se točit. Jako. Ale zažil jsem už i situace, že mi třeba někdo byl schopen říct, že ne, že to není ten důvod. To není proto, že by měl karmickou zátěž, ani proto, že by měl ten kolektivní hřích, ale přišel se sem třeba něco naučit. Už to není morálně zatížený, jo? Prostě někdo řekne, hele, to hrá, jo? Mluvil jsem s chlapíkem a ten říkal, já si představuji tu frontu, nebo ještě takhle bych to řekl, přesně, ta duše letí tím prostorem, vesmírem, najednou vidí velkou frontu, jako u Komančů, že jo, vždycky to bylo, a co se co mají? Co tam mají? Mají banány. Tak se tam, někdy se člověk postavil do fronty ani nevěděl, že jo, to vlastně ta fronta něco tam mají. Takže vidí tu frontu, tam ty duše pěkně jako naskládaní čekají, čekají, tak vidí, jako na co tady čekáte, no, jako na to zrození na plné zemi, jako, fakt, no. A co tam jako mají? Mají tam utrpení. Mají tam nedorozumění, mají tam prostě katastrofy. Mají tam katastrofy. To nedovedete si představit, prosím. Neuvěřitelnou bolest. A duše si říká, ty, ale to neznám. Stoupne si do té fronty, ten si to jako vystojí. Možná, že mě to připadá jako daleko vlastně jako přínosnější. Taky nevím, jestli tohle rozhodnutí je vědomý. Už je fakt věděla, co je utrpení. Třeba já se omlouvám, ale já vám řekl jeden vtip, jo, protože já ho tak miluji. V jedné vesnici žil muž a ten se jmenoval Ješe. Přišel za ním chlapík a říká mu, ty Ješe, ty se tak vyznáš v utrpení. Já mám takovýhle utrpení. Teď mu to vylíčí a Ješe říká, vůbec nechápu, nevím, o čem mluvíš, já neznám utrpení, nevím, co bych ti k tomu řekl. Ten šlap odejde a za 14 dní přijde jiný a říká, poslal mě jsem ten a ten, prej jsi mu hrozně dobře poradil, ohledně jeho utrpení. A Ješe říká, ale já vůbec jako, já nevím, co je utrpení, tak on mu vylíčí do svého utrpení a Ješe říká, nevím, o čem mluvíš, já to neznám, nechápu to, nevím, co bych ti k tomu řekl. Postupně se touto cestou Ješe stane odborníkem na uznávaným odborníkem na utrpení. Všichni jsou hrozně spokojení. Akorát Ješe právě je mu to takový blbý a říká, to je prostě jako špatně, že jo. Vrátí se k Bohu a říká, ty Bože, Otče, prosím tě, pošle mě nějaký utrpení. A
ten Bůh jako říká, ty Ješe, já fakt ti mám hrozně rád. Já nechci na tebe posílat žádný utrpení, proto ho neznáš, protože na tebe žádný neposílám. A Ješe říká, víš co, o mě tolik nejde, ale oni furt za mnou chodí a ptají se, já fakt nevím, co jim na to mám říct. Pošli na mě trochu aspoň. A Bůh říká, dobře Ješe, já pošlu nejmín, kolik dovedu. Úplně to nejmenší dílček toho utrpení. Fajn, dobrý, domluvili jsme se. Pošli to, tak posílám to. Teď Ješe zaleze prostě do kouta nejtemnějšího ve svým sklepě a volá, Bože, prosím tě, tohle už mi nikdy nedělej. Já tyhle vtip prosím, jo. Myslím, že je hrozně přesný. Taky nevím, jestli to bylo vědomý rozhodnutí. Jako nejsem si tím jistý, ale vlastně jakoby, když si to představím a ptám se těch lidí, víte, proč jste se narodili, pohložili jste si tu otázku, proč tady jsem, jako, jasně, teď už jo, jsem navrhnul, vynechme vnější okolnosti, jo, vynechme to, že jsem tady nedopatřením osudu, nebo že prozřetelnost se spletla. To taky jako, někdo má ten dojem, což je zvláštní, že jo. Říkáme tomu prozřetelnost a ještě připustíme, že došlo k omylu. To je velký protimluv. Takže pokud si člověk pokládá tuto otázku, pak se musí sám sebe taky ptát. Do jaké míry bylo vědomí moje rozhodnutí, že vstoupím do tohoto prostoru, do tohoto časoprostoru, že tady budu existovat a že tady se budu učit. A já bych chtěl říct, když takhle vlastně doufám, že jsem trochu jako vyjasnil, co mám na mysli, že v tuto chvíli jsem uprostřed velmi nečekaného dramatu, velmi nečekané situace, kterou možná jsem viděl ve chvíli, kdy jsem do toho vstupoval a přišla mi zábavná, asi tak, jako když se dívám na bouři takhle pěkně ze zhora a říkám si, to tam musí být úžasný v té bouři, že jo, a pak tam přestoupím a najednou. Vidím na krok dopředu, jsem šlehaný prostě větrem, deštěm, zimou. Jsem ve velmi zvláštní situaci a chtěl bych se nejprve bavit o tom, co mi brání ve vědomém rozhodnutí. Jo. Co je tou překážkou toho vědomého rozhodnutí? Zdá se mi, že když to hodně zjednoduším, tak jsou tady přinejmenším dvě síly, které tomu obě, nebo všechny tyhle, že je tam mnoho aspektů. Všechno to mi zabraňuje vědomě se rozhodnout. Na jedné straně, myslím, že spíše vpravo, ego. A všechno, co si pod pojmem ego můžu představit. Všechno to, co říká. Dokonce, teď jsem zrovna četl takovou úvahu jednoho slovenského psychologa a on to tam hrozně hezky říká. On říká, víte co, tohle to malý já, on tomu říká jako malý já, jo. Že má všechny vlastnosti toho ega, protože, a vidíte to někdy už u malých dětí, je to tam, jo. Je to ta, jako kdyby to byl ten zvláštní archaický put. Vždycky jsem si říkal, jak je to možný, sledujte malý děti, jo. Jako svým způsobem by se skoro dalo říct, že se ještě nepotkali s ničím tak drastickým, ale přesto jsou nesmírně citliví na to, jako já taky prostě, jo, to je taky moje, jako proč mi to bere, jo, jako je to zvláštní, tady ten zvláštní put, jako jakýsi chtivosti, jakýsi, skoro by člověk řekl, jako prahmotný instinktivní chtivosti, která všecko by jako urvala. Do dneška si pamatuju, jsme byli úplně malí s bráchou, jo. Táta od někud přijel a přivez nám prostě dva klobouky, myslím, že byl někde v Dánsku nebo kde. A ty klobouky samozřejmě měly ten problém, že jeden byl bílej, jeden byl černý a my jsme oba chtěli ten bílej. Jako, jo. To on trochu nedomyslel, poněl, že to nenapadlo. Kdyby koupil dva bílý, tak asi nebyl problém. Možná i kdyby koupil dva černý, tak taky nebyl problém. Ale prostě oba jsme chtěli ten bílej, že jo. Skončilo to tím, že oba klobouky byly roztrhaný prostě a cudský. Prostě nikdo nesnesl ten pocit, že ten druhý má ten bílej. Takže zřejmě tohle jsou nějaký archaický kořeny toho ega, archaický kořeny toho pudu, který tam je. Já
jsem přesvědčený o tom, že za tímhle tím prapodivným pudem je ta entropie, je to, co, čemu říkají vlastně ty takový ty, který se tím zabývají, co prostě ty, co zkoumají ten vesmír, že říkají, že tady je ten zvláštní, jsou tady dvě síly, že jo. Jedna je síla ducha a druhá je síla té entropie, ta, která někdo tomu dokonce říká, že to je tendence jako k neuspořádanosti, stejně tak dobře jsem četl definice, že to jsou tendence k uspořádanosti, už to svědčí o tom, že to není tak úplně jasný se na to podívat, ale já bych skoro řekl, že tahle ta síla, ta, která, kterou označujeme jako entropie, že ve skutečnosti je, je to, to, co ten vesmír už ví, jo? On tak jako nějak existuje, sbírá ty zkušenosti, tohle už ví, tohle už má na pro, v tom programu, to tam prostě má uložený a s tím se rodíme. Na tom lpíme, na tom trváme, to, to potom postupně vlastně vytvoří to, čemu říkáme ego a naše společnost potom ještě vytvoří skvělou věc, že se s tím naučíme všichni žít, jako vedle sebe, nevím, jak, to, jak, to, jak je to vlastně možný, jo, když se člověk na to takhle dívá, že jeden druhý by radši zaškrtil, ale přitom tak jako nevím, skříple těma zubama, nebo utrouš nějakou tu poznámku, jo, trošku jedovatější. A tím, tím se s tím jako nějak vyrovnáváme, když říká Jung, všimněte si, jak funguje stín, tak stačí si přečíst každý den noviny. Jo, nebo pustit si zprávy, nebo vlastně v podstatě cokoliv, jako, protože je to tady pořád, je to tady přítomný. Je, já tomu pro sebe říkám teda to ego, jo, to já, to prapůvodní archaická chtivost, která na sebe bere jakousi formu, ideálně tomu říkají lidská forma, nějak se to pojmenuje, nějak se to utřídí, najdou se proto zákony, řekne se prostě tohle se může, tohle se nemůže, nemůžete přijít k člověku a vrazit do něj jen tak nůž. I kdybyste chtěli, jo, i kdybyste si říkali, že to je nejlepší řešení. Mně říkala jedna paní, že seděla v noci takhle nad svým manželem. Držela v ruce ten nůž, jako s tím, že to do něj byla zabodné. A jí vůbec nebylo hloupý, že ten manžel zrovna spí, jako a že... ona to celkem považovala, vedená tím egem zřejmě, asi bych řekl, nebo nevím čím jiným. Že to je v pořádku, jo? Že tím se všechno vyrovná, účty se srovnají. Jo? Ale co jí potom vrátilo, což je taky zajímavý, a to se bavíme už teďka o trochu jiný energii, to budu mluvit o tý, potom o té druhé energii, která taky brání tomu vědomému rozhodnutí, to je vlastně to, co jí zabránilo, bylo, že si řekla, aha, tak já ho teď zabiju, půjdu teda do vězení, ale kdo se bude starat o ty děti? No, to je vlastně už, já nevím, to podle mě už je spíše archetypová energie, jo, která vlastně se ozývá od někud a která říká právě, hele, trošku se ještě srovnej, jo. No, určitě je dobrý ho zabít, jako, rozhodně, ale zvaž to, ještě to zvaž, takže nakonec ho nekuchla. No. Byl u mě nedávno pán. Bylo to fakt jako hrozivý, protože říkal, že poslední asi dva roky hodně často slyšel od své manželky větu ani do prdele mě neumíš poslat. Což samozřejmě by mělo, člověk se tomu nejdřív jako zasměje, jo? A když to slyší po druhý a po třetí a po čtvrtý, tak by si myslím, že by jako měl zbystřit. Ač když to ta žena opakovala, tak to asi jako myslela vážně. A když člověk něco opakuje, začíná tomu věřit, začíná v tom tak jako víc a víc bejt. Takže to vygradovalo to do toho momentu, že se ožrali 30. prosince, že to byla taková věc, do které on utíkal, že tam ona za ním moc jako nechodila, tentokrát tam s ním šla. Padnul na postel, usnul. A ona vzala nůž a dala mu 4 rány dozad. Prostě, protože ji neuměla ani poslat do prdele. Ta už tam ten druhý archetyp nezafungoval. Taky myslím, že nevím, jestli měli děti, ale možná, že ne. Říkal, že 3 šly takhle doleva, to šlo rovnou na srdce, tam žebra zabránili průniku nože. A 4. šla teda doprava, tam se dostala krásně až do plíce, takže prostě začala hezky krvácet. A ona v tu chvíli si to nějak nahrávala, fotila a volala milenci, že to, takhle mu to, ho o tom informovala.
A milenec byl asi z nich všech nejstřízlivější, tak když jde, hele, zavolej tu záchranku, to nebude chyba. Takže ve vazební věznici a vlastně nepovažoval bych tohle rozhodnutí ani taky za vědomí. A možná, že to dobře říká tohle, že v momentě, kdy naše emoční tělo, to emoční já, vlastně je tak silně potlačený, že potom začne se takhle chovat, tohle dělá, tak a pak ten člověk samozřejmě, když stojí u toho soudu, tak už to emoční tělo tam takhle není, že jo? Jo? To v tu chvíli, jako relativně by se řeklo z obliga. Takže kdyby ten soudce to chtěl fakt řešit vážně, tak by musel potrestat to emoční tělo. To je to, který je za příčinou jako té věci. Ale druhá věc je, že tu zodpovědnost za to chování toho emočního těla samozřejmě nese jeho nositelka, že jo? V tomto případě. Ale rozhodně ani toto není možné považovat za vědomí rozhodnutí, že jo? To, na tom se asi shodneme. Takže ego, oddělování, rozdělování, lidská forma, chlad, jo, doprovázený obrovskýma emocema, doprovázený zlobou a my jsme zvyklí potlačovat tyhle věci, my jsme zvyklí, jak jsem tady řekl, vlastně je jakoby neprojevovat, protože to z mnoha důvodů vlastně možný není, to znamená, že to někam strkáme, buď pod koberec, jo, nebo prostě. A pak jsme překvapení, když to jednou prostě přijde. Jak říká Jung, člověk roky buduje ráj, a když konečně žije v ráji, tak ho tak sere ten ráj, že za 3 dny ho roztříská na cucky. Neví, aby se již v zápětí hluboce podivoval tomuto svému pošetilému jednání. Ale bylo to asi proto, že přišel do ráje trochu brzo, ještě na něj nebylo připravené. Takže to je jedna rovina. Ta nám rozhodně neumožňuje rozhodnout se vědomě. Když do toho intervenuje, když do toho mluví, když do toho nějakým způsobem vstupuje, tak a když jako do té míry, do které podléháme této síle, tak není možný rozhodnout se vědomě. Není to vůbec možný. Druhá rovina, řekl bych, je ještě, nevím, jestli je hustší, je teda vlevo. Jestliže tahle je vpravo, tak ta druhá je teda vlevo. Takhle ji vnímám. Nedávno jsem četl nějaký rozbory starý češtiny a nevím, jestli víte, že ve staré češtině se slovo levá, jak dneska říkáme levá, ale taky tak řekneme, hele, tohle je levá. Nehraj na mě levou. To slovo bylo krchá, krchá. Ta strana byla krchá. To je hrozně zajímavý. Krchov. Jo, je to tam prostě krchleby. Jo. Jako už u Junga můžeme číst, a když pojeme k těm starším autorům, tak se tam s tím rozhodně setkáme. Levá strana je už od latiny označovaná jako sinestrální, to znamená zlověstná. Je, nevím, jestli nebezpečí, který přichází zprava, je horší než to, který přichází zleva. Velmi, velmi jako těžko říct. Řekl bych, že to zprava pořád ještě podléhá určitýmu typu konvence. To znamená, že například, když člověk takhle podlehne tomu egu, tak tady jsou ty naše instituce a ty ho jako vracejí zpátky. No od toho tady jsou. Zatímco ta levá, krchá strana, sinestrální, tam bych vnímal svět archetypů. Jo? Archetypální svět, který díky tomu, že často naše pozornost je upřená spíše do té pravé strany, jo? To znamená do toho vězení, do toho krunýře, do kterého se sami zavíráme, té konvence, tak potud vlastně nás chrání před tou levou stranou. Jo? A často se vlastně vůbec neozývá, dokonce se může člověku stát, že ani neví, že existuje tahle ta energie. Ale funguje zvláštní zákon, čím více zprostupňuju tu pravou stranu, tím více začne ozývat ta levá. Pro někoho, když mu řeknu archetypy, ne, archetypy, jak řekne, jaký archetypy, spousta lidí říká, to je teda zajímavý koncept. Co mi hrozně líbilo, přišel ke mně chlapík, seděli jsme takhle jako, já bydlím v přírodě, tak jsme koukali takhle do lesa, do takového údolí, a on mi říkal, vy máte ty
tomu říkal, máte ty transcendentní zážitky. Neřekl byste mi, neukázal byste mi jako nějakou tu transcendenci. Já jsem mu říkal, je zajímavý, že to říkáte, protože nejvyšší transcendence je to, že teďka jste tady v těle. Jste v těle, dýcháte, cítíte gravitaci. To je velká věc, ale myslíte si, že to je tak? Jako, to je transcendence jako prase, jsem mu řekl. A on řekl, to je zajímavá koncepce. To je právě vlastně zajímavý koncept. Já jsem mu říkal, ale počkejte, jak to myslíte? Jak to myslíte? Pojďte se teď v duchu přenést na Mars. Tečou tam potoky? Rostou tam stromy? Zpívají tam ptáci? Máte ten dojem? Máte ten dojem, že něco takového je na Saturnu? Nebo pojďme ještě dál? Jako. Zdá se vám, že to je koncepce? Takže celý vesmír je něčí koncepce? V tom případě bych s váma nebyl v rozporu. Jestli to je celý něčí koncepce, aby mě rozhodně zajímalo čí. Ale pokud jako jsem tady jako by nějaký mravenec, který tady funguje prostě v tom vesmíru, no tak si prostě říkám, dobře, tohle zatím vynechám, na to se ještě vůbec necítím kompetentní, ale tohle pro mě není žádná koncepce, nebo vzduch je koncepce, vzduch je koncept, jako tělo je můj koncept, jako no. Měl jsem dojem, že jsem ho trochu přesvědčil, ale nevím, jestli moc. On chtěl asi ten transcendentní zážitek. Asi chtěl z toho těla právě ven. Já jsem mu právě říkal, hejte se, jakoby pobyt mimo tělo pro duši není žádná transcendence. To je prostě normální stav, ve kterém tady je od věku od věčnosti k věčnosti. To není nic pro něj jako mimořádného. Tady v tom těle. To je pěkně, to je výzva. Taky, jak to říkala jedna ta paní, ta jasnovidka, měla nějaký takový zvláštní, jako zajímavý, taky něco vyprávěla a chlapík ho říkala, jestli se chceme něco zeptat. A chlapík se zvedl a říkal, proběhla nějaká debata, že jo? Tak se zvedl chlapík a říkal, já bych se vás hrozně rád zeptal, že tady manželka mi říká, že ta otázka je blbá. Ale mě hrozně ta otázka zajímá. No tak se zeptejte. Víte, jezdíme vždycky o víkendu na chatu a jezdí s náma pes. A on má hrozně rád takhle tu hlavu vystrčenou z toho auta. Jak to, že mu nevadí, že mu do těch očí lítají ty mouchy? A manželka říká, no to je strašná otázka, slyšíte to? A ta ženská říkala, nejlepší otázka, která mi vypadla, lepší tady zatím nebyla. Víte, proč mu to nevadí? Protože to všechno přebije zážitek z té jízdy. To všechno přebije zážitek z té jízdy. A podobný to je v tom těle. Jo? Podobně ta duše vstupuje do toho těla a celkem té duši jako ona moc neřeší jako tyhle ty věci, které právě my takhle řešíme. Jo? Ona je nadšená z té jízdy. Prostě. To jsem se snažil říct tomu pánovi, že to je ta transcendence, to tu duši baví, to je pro ní mimořádný. Poněvadž z toho těla může vyjít jako unswipe drive, jo. Dostat se do něj není žádná samozřejmost, vyjít z něj může jako velmi, velmi rychle a víc, možná je dřív než chtěla. Takže toto je ten moment. A teď vlastně, proto říkám, jo, když jsme vpravo, tohle to jakoby o tom skoro nevíme, to je přikrytý těma konceptama. A pak je tu teda, když ty koncepty trochu povolej, když jejich hranice se trochu zprostupní, když vlastně skrz to najednou můžeme vidět a skrz to můžeme překračovat ty hranice, tak jsme překvapeni tím, zkušenost to říká, že místo toho, abychom se dostali do prostoru, řekněme, jako pohodový, takový nějaký, vždycky představuju tu radu těch starších, jo, nebo nějaký. Já jsem tomu vždycky pro sebe říkal mírová konference. To, že tam sedí ty jednotlivé síly, přikládají do toho společného ohně a baví se o tom, jako jak by to bylo nejlepší, aby ten svět prostě byl v tom míru.
Problém je v tom, že v momentě, kdy se nám zprostupní tady ten prostor, tak najednou narazíme na mnohem mocnější energie, než kterýma disponovalo ego, nebo disponuje ego. A Jung tyhle energie označil slovem nebo termínem archetypy. Jo? Ten termín toho kolektivního nevědomí. To je vlastně to, co najednou začne být mocný a mocnější, než je vůbec vůle jednotlivého člověka. Člověk vlastně není schopný v tu chvíli ani čelit týhletý energii. Slyšel jsem příběh, který pro mě byl úplně fascinující. Jo. Paní mi vyprávěla, že na ní najednou, a tím bych chtěl trošičku ilustrovat, jakou moc ty archetypy mají, jo. Jakým způsobem můžou ovlivňovat právě člověka. Ona leží, ona na ní delší dobu už prostě působí nějaká energie a ta jí říká, prostě ty musíš projít tou proměnou. Ty se prostě musíš proměnit. Teď jako jak, že jo, člověk zmatený, teď cítí problém je ten, že předtím není žádný únik. To je prostě 24 hodiny takový dotlak. Teď ona samozřejmě si říká, já na to nemám, jak se mám proměnit, jak to mám udělat. Má tedy pocit dezertéra a její nejlepší kamarádka ji pozve ráno do cukrárny, která se jmenuje Dezertérie. Teď jako najednou hop, jo, jako prdele. Bůh to všechno vidí. Jo, to je vlastně to, na co jsme úplně zapomněli, protože náš vládce, který vlastně je delegovaný tím egem, ten se jmenuje Velký Anonymus. Jo, tady je vlastně všechno anonymní, tady jako si lidi myslejí, že prostě se voupají někomu do baráku a vykradou mu ho a nikdo o tom neví. Jo, to je ještě ten moment, ve kterým vůbec jako netušej, že prostě ta síla je tam s nima furt, je permanentně přítomná, je v tom takovém tom, v té rovině, kterou je možný relativně snadno přejít, jako překročit, mávnout to ní rukou, jako takový nějaký pocit, jako naschledanou. Hrozně rád ten koán, a myslím si, že je možný to brát jako koán. Zloděj vykrádá byt, krásně si to všechno narve, ten pytel prostě těma věcma, který tam takovou baterkou si tam tak jako svítí a pak už je připravený odejít. A to je přesně ta situace. A jenom se rozsvítí, pokouká, tam sedí mistr. To je jeho byt. A mistr říká, co si to do toho pytle dá? Takový blbosti. Já tady mám mnohem zajímavější věci. Otevře trezor a říká, hele, tohle by pro tebe mohlo být jako mnohem užitečnější. Je to menší, váží to méně, má to daleko větší hodnotu. To si vem. To je ta chvíle, kdy se v člověku začíná otvírat toto vědomí. Jo? Kdy vlastně k němu začíná pronikat tahleta síla. Tahleta síla, která dejme tomu, jasně, jako ona, když někdo řekne, že to je božská síla, tak to vlastně pro někoho buď nic neznamená, pro někoho to znamená příliš mnoho. A to já oceňuji nesmírně na té Jungové práci, že on vlastně ukazuje jakousi mapu a ukazuje, že ten archetypální svět, když se odkrývá, tak přichází stín. Jo? Uvědomíme si, že persona je fakt persona, že to je taky archetyp. Prostě, jo? Že pak přichází animus, nějaký mocenský úrovně, ty duchovní síly. A tím jednotlivýma etapama člověk prochází a samozřejmě, protože v tom je vždycky, neříkám, že z určitý roviny to asi není hokej, ale člověk to prožívá a vnímá jako hokej. Proto si říká, ty, tady s tím jsem se dohodl, ale neví, že za rohem je jiný, ještě horší, ještě tvrdší, ještě neúprosnější, jo, ještě nekompromisnější. A jak se s nima má vyrovnat, jo? Jak je má integrovat, jaký dialog s nima může vést. Jako proto tolik lidí končí potom v blázinci, anebo se zase vrací zpátky na tu pravou stranu. Jo? Jako svým způsobem, když bych to hodně, že já nechci tady teďka, že už jsme o tom několikrát mluvili, jak ty archetypy fungují, jak působí a jak jsou vlastně strukturovaný, to by bylo asi na trochu jiný povídání, ale rozhodně to není tak snadný, aby si člověk jako mohl říct, tak dobře,
To jsou takové nějaké moje představy. Takhle snadno se s tím člověk prostě nevyrovná. Určitě existují tendence. Jo? A proč? Protože víme, že vidíme, že někdo propadnul těm archetypům. Je to těžký vidět člověka, který ztratil svoji příčetnost. Protože už vidíme, že skrze něj mluví jenom ten archetyp. Že se ztratila ta osobnost, jo? Že tam není ta individualita, není tam to jednotlivec. Skrze něj mluví archetyp, to je hrůza. Jo? Kdo to někdy zažil, nemusel tomu ani rozumět. A stejně ho to děsí. Jo, protože prostě vidíte, že se tam právě ztrácí jakákoliv svoboda. Tam není žádná svoboda. Tam je čistá diktatura. Čistá diktatura toho archetypu. A tak si člověk dovede představit, že někdo se rozhodne, že to jako neexistuje. To se zpátky se vrátí na tu pravou stranu. Já jsem měl jeden zážitek, který pro mě byl po této stránce dost silný. A možná, že bude trochu ilustrativní i pro tohle, o čem teď mluvím. Když jsem učil ve škole, já jsem tam vždycky jako přišel, bylo to bakalářský studium, přišli tam lidi v prváku, bylo jim 18, 19 a věděl jsem, že budeme mít 3 roky. Když jsem tam už učil pár let, tak jsem si tam právě vytvořil určitý druh takový osnovy a měl jsem dojem, že od toho prváku do toho třetíku se pokusím nějakým způsobem je aspoň seznámit s tím, o čem tady teďka mluvím v té zkratce. Občas jsem měl dojem, že se to i dařilo. Byla tam jedna, a teď, takže ve třetíku už jsem prostě relativně je považoval ne za jako, kdo se může považovat nebo někoho za kompetentní, ale říkal jsem si, tak teď už třeba může jako dělat, že to byla sociálka, sociální škola, teď už třeba bude sedět u soudu jako sociální pracovnice a třeba bude trochu víc chápat, co se tam vlastně ve skutečnosti děje. Byla poslední hodina. Většinou jsme ten poslední půl rok už nedělali nic jiného, než že jsme seděli v kruhu a vlastně jsme, ne že by to byla kolektivní terapie, ale vlastně jsme si tak jako pokoušeli jsme se vědomě komunikovat. Jo? Takhle jsem to já definoval. Pojďme se pokusit o vědomou komunikaci. Nic takového tam samozřejmě neprobíhalo. Jo? Ale aspoň jsme to měli jako takový praporek, jako za kterým se pokoušíme jít. Byla tam holka, která vlastně vždycky si člověk říká taková nápadně nenápadná. Jakoby tam byla, ale jakoby tam nebyla. Slyšel jsem jí za ty 3 roky říct jenom 2 věty. Jednou řekla, a vždycky to řekla svojí kamarádce, nikdy to neřekla mě. Jednou řekla něco, nějaký ty drogy, tak jenom jsem zaslechl něco drogy. A potom něco řekla, no, ta matka. V podstatě jsem jí slyšel říct drogy a matka. Není to tak málo, jak to vypadá. Celkem to stačí, jako, na to, aby si člověk něco představil. Ale já, když nejsem vyzván přímo, tak se tím jako nezabývám, poněvadž prostě to by... Takže jsme jenom člověk a nemůžeme níst jako osudy těch druhých. Že? Takže sedíme v kruhu, povídáme si. Já jsem si naivně myslel, že to bude taková jenom jako rozlučková rekapitulace, každý řekne, co mu to dalo nebo nedalo, co čekal, co nečekal a tak. Chvíli to tak fakt vypadalo, že to takhle bude. Ona seděla takhle jako vlastně vpravo ode mě. A najednou řekla, tahle ta, která do té doby nikdy nic neřekla, tak řekla. Já jsem mluvila s jedním kamarádem a shodli jsme se na tom, že když se my rozhodneme, že archetypy neexistují, tak neexistují. Já jsem si říkal, na to ti tak budu reagovat. Se povídej, to se klidně myslí. Tak jsem jako si říkal, tak co k tomu ještě, kdo jiný, co kdo k tomu má. Ale ne, to jsem hodně jako podcenil situaci. Že ona za chvíli řekla, je to tak, že když se rozhodnu, tak archetypy neexistují. Já jsem říkal, no hejte se, říkáte to už po druhý, tak to vypadá, že to fakt myslíte vážně.
já vám vůbec do toho nechci nějak mluvit, protože to není moje věc, ale jelikož mě k tomu takhle vyzýváte, tak vám čistě jako osobně i profesně se cítím povinen říct, že to, co říkáte, je nesmysl. Člověk nemůže svojí vůlí a nějakým svým rozhodnutím, který do závorky dávám, podle mě absolutně nemohlo být vědomý. To už jsem cítil v tu chvíli. Nemůžete smazat miliony let historie vývoje lidstva tím, že vy se rozhodnete, že to tady není. Jo? To je hezká demonstrace současné patologie ega. To ano. Ale jinak to jako nic víc to není. Jako, nic víc to fakt není. Načeš prostě. Jo, a ještě jsem řekl, to taky má velká chyba. Nedělejme tady z toho psychoterapii. Nedělejme tady z toho terapii. Načeš prostě následovala hodina nesmyslného dohadování. Dneska už bych asi se takhle daleko s ní nepustil, jo? Ale prostě zašlo to tak daleko, že jsem si říkal, ty tady ostatní tam chudáci sedí, koukají na to. Jako, pravda je, jo? Už jsme se znali, dalo se říct, že je to svým způsobem trošku jako, nevím, že si přátelská, ale taková nějaká obeznámená jako společnost. Ale přesto jsem, když už jsem cítil, že to překročilo úplně všechny hranice, tak jsem se obrátil na jednoho studenta, o kterém jsem měl přesvědčení, že on je celkem dost soudný, a říkám mu, a vy to vidíte jak? Tuhle tu situaci tady. Ať se ozve rozhodčí, že jo, nějaký. A řekl, to je normální psychoterapie. A teď já jsem ještě celou tu dobu jsem v hlavě řešil to, že tam sedíme, mají se rozdat zápočty, v podstatě se máme rozloučit. A jak se chcete takhle rozloučit? Jako, takovýmhle jako myšmaši rozbordeleným prostě najednou zničovým. Ve kterém jsem měl svůj takový velký podíl, že jo? Jsem si byl vědomý. Ale, a takže jsem to řešil. Co s tím jako udělám? Co s tím budu dělat? Představte si, že fakt zasáhlo přesně něco, co bych fakt označil jako ten archetyp. Protože my jsme takhle seděli v kruhu a najednou někdo, kdo takhle seděl po mý straně vlevo, vidím, že zvedá nohy na té židli. A pak ten, co seděl vedle něj dál, taky zvedal nohy a zase. A tenhle zase je dal na zem a takhle. A teď koukáme, že poněvadž nás to všechny zaujalo a tam les takhle velký pavouk. A ten les takhle v tom kruhu, všichni zvedli nohy a pavouk šel. Došel až k téhle holce, jo, která seděla vlastně o jednu, myslím, nebo seděla možná přímo vedle mě, nebo o jednu vedle mě. Došel až k ní, ona taky zvedla ty nohy, ať on může jít jako dál, a pavouk zůstal stát. Ona držela ty nohy, pavouk jako. Prostě se zastavil. Náhoda. A samozřejmě jako pochopitelně trošku posunulo ten level té psychoterapie. A já jsem říkal, hrozně by mě zajímalo, co vám ten pavouk přišel říct. No, co ten pavouk vám přišel říct. Už se pak dál nic jako nestalo, ale já jsem měl dobrý pocit, že to můžeme uzavřít. Že to, co jsme celý ty 3 roky, jako na čem jsme pracovali, v pohodě můžeme uzavřít, každý si odnese, co chce, ale něco si odníst může. Jo? Něco tam jako je. Na celou tu věc bych úplně zapomněl, kdyby se asi o 2 nebo 3 roky později nestalo to, že jsem šel ke své kolegyni, která byla o patro níž, potřeboval jsem jí odníst nějaký papír nebo co, jdu k ní do kabinetu a před tím kabinetem sedí tahle holka. A já říkám, je, dobrý den, vás jsem dlouho neviděl, jak se vám daří? A ona řekla, to vám nikdy nezapomenu. A já říkám, jako, co nikdy nezapomenete? To s tím pavoukem. A říkám, počkejte, vy máte takový dojem, že já v krabice nosím cvičeního pavouka, když nějaká studentka hodně zlobí, takže jako jsme domluvení s pavoukem. A ona, to já chápu, takhle já blbá nejsem, to je nejasný, prostě, že to se prostě takhle stalo. Ale jak jste mi řekl,
vy jste mi řekl, vy se zblázníte. Strašně zajímavý. Strašně zajímavý rozpor. No, vůbec neseděl s tím, co jsem si já pamatoval o té situaci. Nemohl jsem vyloučit, že jsem to řekl, ale prostě ve své paměťové stopě jsem to neměl. Říkám, to je zvláštní, já si myslím, že jsem vám řekl, že by mě zajímalo, co vám ten pavouk přišel sdělit, co vám přišel říct. To si pamatuju já. Řekl jste, že se zblázním a já jsem se teď vrátila z blázince. A říkám, že ještě že půl roku na to, nebo tři čtvrtě roku na to, prostě odešla do blázince a teď se, že se zrovna vrátila. A pak už je něco naprosto, bych řekl, nezajímavého. Netýká se týhletý přednášky, týhletý debaty. A já jsem si říkal, to je teda hustý. Když si člověk tak trochu aspoň zkusí představit, že v momentě, kdy už nějakou tu hranici překročíte, jak říkám, dokud jste tam vpravo, tak se vás v podstatě světa archetypu netýká. Můžete normálně nad něj mávnout rukou a je to jenom koncept. Když už vykročíte, tak najednou přichází ten svět archetypů, zmocňuje se vlastně vědomí, vstupuje do té bytosti, ta bytost už ho nemůže ignorovat. Nemůže ho jen tak jako přejít. Jo. Tohle doufám, že byl pro mě třeba, nebudu tady vykládat všechny ty příběhy, ale tenhle se mi zdá, že je prostě jako dost ilustrativní pro to, aby ukázal přesvědčivě sílu nevědomí, sílu toho archetypu, že ona prostě měla evidentně problém s matkou a že pavouk je vlastně archetypem matky. Jo? Že on znázorňuje ten komplex té matky. Že to v tom jako je. A že fakt to došlo tak daleko, řekl bych ta nevědomost tady toho, jo? Jakým způsobem jako popírala tenhle fakt, že si fakt přitáhne toho pavouka takhle skrz to všechno, celého hlubokého vesmíru, si přitáhne sama k sobě v tu chvíli, když se o tom baví toho pavouka. Jo? Vždycky si říkám, zkusme si představit to, co říká jeden hrdina v Medvedovém filmu Země. La Tierra, který vřele doporučuji, jestli ho náhodou někdo nezná. Tam mluví nějaký chlapík, myslím, je někde u někoho doma, tam jsou nějaký dva lidi a nějak se jako povídají. A najednou tenhle chlap řekne, víte, jaká je pravděpodobnost, že se v tomhle vesmíru, víte, jaká je pravděpodobnost v tomhle vesmíru, že se na jednom místě v jednu chvíli sejdou tři lidi. To je hrozně překvapí, protože do týdne řekli, jestli se dá jednu kredlík, nebo rajskou, nebo tohleto. A tenhle chlap úplně vykolejí, prostě víte, jaká je pravděpodobnost. A on jim to řekne, to je jako matematicky nevyjádřitelná, jo? 10 na, já nevím, kolik kvadrilionů. Tak si to člověk musí představit, že, jo? Že takhle to funguje prostě. Jo? Tady je takováhle pravděpodobnost, ale to se prostě stane, protože to není žádná pravděpodobnost, protože tak to prostě je. Chci říct, že abychom dosáhli alespoň přibližně vědomého rozhodnutí, tak nám nezbývá, než se utkat a nějakým způsobem popasovat s celým tím světem archetypů, řečeno velmi jednoduše, velmi ve zkratce, celou historii, celou duchovní historii lidstva. Není nutný v každém detailu. To určitě ne, protože to rozhodně není v silách jednotlivce. Ale alespoň v té základní vrstvě, v té základní rovině musíme pochopit, co to je archetyp matka, co to je archetyp otec, co to je stín, co to je velmistr, co to je mistr, co to je jakoby persona, co to je animus, anima. Ne jako si to přečíst v knížce, to mi k ničemu nepomůže, ale musím to prožít. Jo, musím si umožnit to prožít, ono mi to kluče na vrata, potřebuji s tím svést nějaký dialog a zkušenost říká, že pokud to přežiju vůbec jako ten prvotní nápor a neskončím teda v tom blázinci, teď nevím, co je horší, jestli sekta nebo blázinec, ať si každý vybere. Když se mi podaří s tím vést dialog, tak se děje zvláštní věc. Já ji zkouším pojmenovat tak, protože tu zkušenost mám a mluvil jsem o tom i s několika lidma. Ty archetypy, které zpočátku jsou obrovský a vlastně zdají se, že jim není možný v žádném případě čelit, tak tím dialogem, jak se integrujou, tak se vlastně jakoby v uvozovkách zmenšujou, zličťujou, jo? Jdou jakoby blíž k tomu lidskému životu. Ale je nutný ten dialog. Nesmí to být nikdy diktát.
Jo? Nesmí to být nikdy, jako ten archetyp nesmí vlastně, nebo vy takhle, on udělá, kam ho pustíte, tam vleze, jo. Ale vy nesmíte vlastně umožnit, aby vás zahnal do totální pasivity, do totální vlastně jako do kouta. Ne, že by se vám to nestalo, stane se vám to xkrát, ale je nutný tohle to nikdy nevzat. I Jung vlastně říká, který si myslím, že tím prošel hodně na tvrdo, tak říká, v těch nejtěžších momentech jsem si připadal, on to v té červené knize má i krásně namalovaný, jako když postupuje někam dál a dál do temnoty a jediný, co mám, je jaký světýlko, malinký světýlko prostě. Ale to jsem střežil, jo, tohle světýlko, o to jsem se staral. Věděl jsem, že když zmizí tohle světýlko, tak jsem úplně ztracený. Tak vlastně se v podstatě člověk jako končí jeho individuální existence a on se sám proměňuje v ten archetyp a to potom jsou ty šílené případy, které můžete vidět v těch psychiatrických léčebnách, kde po nějakém lidství není ani stopa, kde je jako čistý archetyp. Ale zkušenost říká, když komunikuju s archetypem, on se jakoby zličťuje z norm... Nechci, když se normalizuje. Znormálňuje. Jo. Chci se archetyp, myslím, že pokud by se archetyp náhodou znormalizoval, tak se mění v to, to je taky zajímavý, oni ty archetypy se taky za to často skrývají. Když si uvědomíte, kolik věcí, kolik sil, které fungují v našem světě dneska, označujeme tou koncovkou ismus, to je v podstatě skoro jedno, co je předtím, tak zatím je vždycky skrytý archetyp. Vždycky je zatím skrytý archetyp, který neuvěřitelným způsobem se projevuje a funguje vlastně v naší společnosti. Takže jestliže vám člověk, lidská bytost řekne, já jsem prostě komunista, tak je jasný, že to neříká on. On jako člověk rozhodně nemůže být žádný komunista. Ale archetyp, který je v něm, který skrze něj žije, který on umožní, aby v něm vlastně existoval, ten to říká přesně a je to pravda. Jo? Nepleťte si to. Pak se daleko líp komunikuje. Poněvadž jako v tu chvíli vynechte toho člověka, ten tam není, a komunikujte s tím archetypem. A funguje to skvěle. Jo? Protože ten archetyp je připraven k dialogu. Jo? Ten člověk evidentně ne zatím. Já jsem měl skvělý zážitek. Když mi jeden chlapík nás říká, nějak jsme se bavili, protože on je takovej, má tu holou hlavu a jede, ale přitom není vůbec hloupej. Teď jsme se bavili o nějaký situaci. On mi něco jako povídal o tom, jak to tady je a bla, bla, bla. Teď já jsem to poslouchal a nebo jsem úplně uslyšel jsem ty věty prostě, jak kdyby byly nahraný někde, jo? Jak kdyby jenom prostě se to vlastně jenom exponovalo. A teď jsem jako si říkal, jak ho zastavit, jo? Tak jsem mu řekl, ty ale to je ta kravina, co tady říkáš, prostě tak vůbec není. A on, bylo zajímavý, že on, to, co na něj zafungovalo, bylo to spíš, že to nebylo konfrontační, jo. Nebyl v tom žádná agrese, žádná emoce. Já jsem mu řekl, já jsem to konstatoval, to je fakt nesmysl. A teď já jsem mu začal říkat, no, jako jasně, že to je nesmysl, kdy to nedává, kdy to není logika, jako ani malá. No. A teď on pak byl takový trošku šostačitý a pak říkal, a koho ty volíš? Jako. Já jsem mu říkal, hele, víš, koho já volím? Černou skřínku jménem Lao Tse. Až ve volební místnosti bude černá skřínka, na ní bude nápis Lao Tse, tak já tam přijdu a dám tam hlas. Lao Tse, neznám. Tak jsem mu uvedl pár příkladů. Říkám, no, to není špatný. Postupně začal o tom uvažovat, protože samozřejmě pak už vlastně ta lidská stránka začala více aktivovat. Jo? A on, ne, že by si to potřeboval nutně uvědomit, ale prostě najednou už to nebylo to též. Už z něj nemluvil jenom ten archetyp. A on se tak jako taky tak uklidnil, tak se jí docela rozsvítil a najednou říká, hele, tak přijď k nám, jako, to nám řekni. My jsme to potřebovali. Kolik vás tak bývá? Říká, tak 30 tisíc. Prosím tě, řekni mi,
proč bych chodil někam mezi 30 tisíc znáčků prostě. A vykládali něco, jako o takhle subtilních věcech. Já mám svůj život rád. Já jsem párkrát zažil tyhle situace. Jako jo, hele, až všichni se na tom domluvíte a fakt budete chtít, abych tam přišel. A budete vědět, proč to chcete. Přijdu tam rád, ale takhle ne, jako, abych vám tam les, jako vás přesvědčovat o takovýchhle subtilních, prostě ne, naschledanou. To bylo, a on říkal, ne, počkej, uvidíte. Jako zase už to bylo vidět, tak to přece jenom, no to je jenom krátký rozhovor. Takže, zkusme si představit asi toto, co by mohlo vést opravdu vědomému rozhodnutí. Potřebuju relativizovat sílu ega a potřebuju nějakým způsobem integrovat sílu kolektivního nevědomí. Potřebuju, aby to nebyly mocnosti tak nominózních síl, aby vlastně takovým způsobem jaksi nehejbali tou mojí bytostí, abych mohl vlastně tou bytostí spočívat v tom středu, v tom centru, v tom těžišti. Když jsem dneska četl ty úvahy toho slovenského psychologa, tak on tam víceméně také říká, dospěl, on tak rozlišuje to malé já a to velké já. A to velké já má všechny znaky toho bytostného já. Jo, toho vlastně, které pokud vlastně postupně mu umožníme, aby se stalo těžištěm, aby vlastně, že tam je to taky strašně potom zajímavý, ten jestliže do té doby ty archetypy v podstatě působily skoro podobně, jako působí pudy v člověku, to znamená rozporuplným způsobem, tak je, možná jste postřehli, že i duchovnost je pud, jo, je to teda lidi, kteří jsou jako v konfesi nějaký, tohle to hrozně nemají rádi, protože se jim nezdá, že by to byl taky pud. Ale analyticky vzato je to taky pud, ale je jiný, má jiný charakter. Zatímco ty ostatní pudy, stejně jako ty archetypy, jsou vždycky v totálním rozporu a mezi sebou se nikdy nedomluví, protože každý má jiný ten valér, jiný ten spin, tak ten duchovní je něco jako ovčácký pes. On to uspořádá. Jo? On to prostě uspořádá. Přesně v momentě, kdy se opravdu v člověku probudí ta duchovnost, tak najednou ty ostatní věci se tak jako dávají do pohody, do klidu. Ten duchovní put je uspořádá, nějakým způsobem je zharmonizuje a podobně na daleko hlubší úrovni začne fungovat v člověku tedy to bytostné já. To znamená něco, každý tomu říká jinak, jo. Taoisté by řekli Tao, pro křesťany je to Kristus. Jung tomu říká bytostné já. Je to tahle energie, jo, ta, která nese skutečný bytí, která nese skutečně ten náš život, nebo tu naší existenci. A v momentě, kdy ona čím víc, jakoby ona zaujímá to těžiště a ona vlastně uspořádává tyhle ty situace, tak je možno taky vidět ten rozdíl. Je možno vidět, že i ve chvíli, kdy jsme ve velmi neregulérní situaci, ale ponecháme bytostné já v jeho těžišti, tak ji v pohodě vyřešíme vždycky. My dokonce my ani nevyřešíme. Ona se vyřeší sama. Ono se to stane samo. Prostě proto, z tohoto důvodu. Protože to je vlastně, to je to, co ve skutečnosti ty věci dává tam, kde mají být. A tak si skoro říkám, když takhle tady o tom jsou vedení ty úvahy, že jediné skutečně vědomé rozhodnutí, které opravdu může mít charakter vědomého rozhodnutí, je rozhodnutí vlastně spojit se s tím bytostným já. Takhle bych si to asi pro sebe řekl. Rozhodně se to netýká uzavření pojistky a rozhodně se to netýká takovýchhle věcí, ale v okamžiku, kdy se rozhoduji nechat bytostnému já tu centrální pozici, tak to je asi jediný vědomý rozhodnutí, a z něj se pravděpodobně potom odvíjí všechna ostatní další, která, protože tím se člověk nevyhne životním peripetiím, nemůže. Ale už ho vlastně nerozhazují, už ho nevyhazují z toho těžiště. Už ho to vlastně nevychyluje. Protože vlastně to bytostný já, říkejme tomu, jak chceme, toto vlastně uspořádává ten slovák, ten slovenský psycholog, to říká úplně stejně, říká, všimněte si,
Že tam, kde se vám to nepodaří, nebo tam, kde se nám to nepodaří, tam se vždycky projeví vlastně ten archaický put, nějaká prostě agrese, nějaká rozhořenost. Člověk vždycky musí vědět. A pokud je vdělej, tak to vždycky zjistí a vypozoruje, že v určitý moment dá ten souhlas. Že ho dal pro to destruktivní řešení. Jo? Sebedestruktivní nebo destruktivní. Ale pokud zůstane bdělej, tak to neudělá. Protože jeho vnitřní božství nemá proč. A teprve potom ta hra dává smysl. Pak to utrpení může být docela jako zábavný. Takže by si ho člověk neužil. Miluju jeden příklad, asi znáte Alfreda Jarryho, který umíral hodně mladý. A možná znáte, že jeho otec Ubu, matka Ubu, míň už je známý, je napsamec, který ho považuji za daleko zajímavější věc, nebo takovou jako fakt jako hustou. A ten chlapík, velký provokatér, ale skoro bych řekl až jako božský, jo? Že to je až na té božské úrovni, ta provokace, tak umírá, požádá svého doktora ošetřujícího, aby mu podal párátko, doktor mu ho podá, on zlomí to párátko a se šťastným úsměvem umírá. Kdo tam asi je tím, kdo pořádá tu situaci? Kdo ji asi vlastně vede? Jo? Kdo je ten, kdo to řídí? Myslím si, že to je ten moment, jo? To je ten stav. A tak se můžeme vlastně, když to pozorujeme a ten svůj život začneme brát jako hru a jako docela dobrou zábavu, tak to můžeme celkem dobře vidět, jo? Kde to rozhodnutí bylo vědomé. A pokud je to vědomé rozhodnutí, tak jeho síla spočívá v tom, že nás nevyhazuje z klidu, nevyhazuje nás harmonie, ale samozřejmě musíme být vždycky vůči ego vždycky opatrný, poněvadž jako člověk může mít takový dojem, že je to hrozně ažur a všichni ostatní vidí ty homalovánky. Jsou z toho na rozpacích chlapík nebo někdo má, nevím, ty je všechno jako perfektní. Jak říká ten, taky znáte ho přizvěn Kován, že přijde ten žák za tím mistrem a říká mu, mistře, já už jsem úplně odložil lepění. A mistr ho chvíli pozoruje a pak říká, víš co, odlož ještě tohle. Jo, to nebezpečí toho svodu je tam vždycky, protože bez něj co, jako, kdyby to nebylo zajímavý, kdyby to nemělo by to, jaksi ten rozměr, ale v momentě, kdy se vědomě rozhoduju, že své bytostné já, co jako své, že spíš já se stávám tím, kdo patří tomu bytostnému já, tak pak vlastně následuje něco, co je podle mě daleko zajímavější. A vůbec to neznamená, že by člověk nedělal přešlapy a že by nedělal kraviny, ale prostě tak nějak už něco vždycky sepne a sice je depresivní, ale zase to tomu jako nepropadne, protože se včas jako proberá, že si to je jako, to já zapotřebí z jakého důvodu. Jako. Jo? Takže já bych osobně řekl, že síla vědomého rozhodnutí je vlastně silou, která nás vede k probuzení. To, která sama je počátkem toho probuzení a v podstatě k němu vede. A ten probuzený stav, občas si to zkouším představit, jak by to asi vypadalo. Musel by to být vtipný, jo? Když si říkám, že bych přišel k nám do hospody a hostinský by mi řekl, ty máš dneska takovou auru jako dobrou. Nebylo by to, jako, protože si přišel příručku, jako, což by on stejně nikdy neudělal. Takže fakt jako najednou bychom byli v té jiné rovině. Ale zatím myslím, že tu máme ještě relativně daleko. Takže takhle to vnímám já. Tohle já považuji za sílu vědomého rozhodnutí. Myslím si, že tohle je ono. Nerad bych to vlastně v tuhle chvíli dál rozváděl. Spíš asi bude lepší, když se o tom promluvíme společně, co komu na tom buď není jasný, nebo co je na tom třeba i pro vás nesmyslný, nebo čím byste to chtěli doplnit. Můžu něco? Určitě. Vy jste řekl komunikovat s archetypem. Jo, mě to zaujalo, protože to je vlastně tajemství Švejka. Jasně. A to je ještě zajímavé, že u toho Švejka člověk dokonce neví,
jestli jako, kdo tam vlastně se to projevuje, jestli je to ten, ten čistý archetyp, nebo jestli Šrejk je fakt ten zenový mistr, který už integroval ten archetyp. A ještě mě přijde fascinující, že v tom, že v té české nebo českomoravské kotlině, že vlastně, já si myslím, že naše společná aura, to společné, co máme, má v sobě prostě určitý typ královské energie, protože jsme pod tím lvem, jo, jsme vlastně pod znamením lva. A ke králi vlastně patří ten šašek. Ale proč? Jo, protože král uspořádává ten prostor a hrozí mu vždycky nebezpečí, že to začne brát trochu moc vážně. Proto tam má toho šaška. On je stínem. Jo? Šašek je stínem toho krále. A možná bráno z druhé strany by mohl docela dobře být král stínem toho šaška. A tak se domnívám, že jako to, co hrozně by se mi to líbilo, kdyby Češi dokázali to, a už jsem zaznamenal nějaký názvuky tady toho, kdyby Češi vlastně dokázali to, že šašek integruje krále a král integruje šaška a potom vlastně není potřeba, aby to bylo od sebe oddělený. Že? A myslím si, že Šrejk to má hrozně blízko. Akorát prostě tam málo kdo vidí toho krále za ním. Málo kdo to v něm vidí. Spíše tam, proto jsem použil ten termín zenový mistr. Protože tam už bychom to mohli vidět. A když to tam uvidíme, tak jsme blízko té integraci. Tak jsme blízko toho, jako pochopit, co ten Hašek tím možná fakt myslel. Mě vždycky baví ta představa, jak toho Haška, když ho chtěli pohřbít, tak museli rozbít to v okno. On vlastně, oni ho nemohli dostat dveřma ven. Nějakou dobu tam nějak ležel, byl takový nafoukej poměrně. Už celkem dost jako by se dalo říct, že na určitý roviny svý existence jako rezignoval, ale pán mu věku, jo? Ty nám asi museli říct něco. Museli vybourat okno, aby ho mohli vynést. Jo, to je přesně. A je taky zajímavý, že tyhle ty archetypy se hodně mění, když se díváte na různý národy. U Němců by to byl asi Faust. Jo, ten by tomu byl vlastně daleko blíž. Jo. A když porovnáte Fausta a Šrejka, tak to je... Proto myslím, že Hitler říkal, že jako v tom SS může být relativně, oni stavili SS z Maďarů, ze Slováků. A říkal, jediný Čech tam nesmí být, ani jeden. To by byl rozvrat třetí říše. On by tam tak začal chodit a... Jdeme to už svojí vibrací, protože tam asi slušně nabourává. Ne, ale já myslím ještě, že komunikuje s druhým a komunikuje vlastně s archetypem toho druhého, takhle. Ano. Že vždycky vystihl to, ten archetyp, ten chtěl být ten druhý a s tím komunikuje. Jo, na tom určitě na tom něco bude. Jo. Ještě teda vám doporučuju, protože je evidentní, že tady ten archetyp, prostě nebo tady ta síla, protože to se bavíme o té síle toho vědomího rozhodnutí. Jo. Podle mě ten Šrejk to vlastně stělesňuje. On to fakt stělesňuje. Je nádherný film, který natočili, já myslím, že jsou to Američané, ale je to teda na základě myslím, nějakého novozélandského nebo australského chlapíka, který jezdí na motorce. A jmenuje se to, do češtiny to přeložili jako v zajetí rychlosti. Ale ve skutečnosti se to jmenuje nejrychlejší Indián na světě, páč, on jezdí na té motorce Indián. A to je přesně takový člověk. Akorát, že už je zasazený do moderní doby a je jakoby mimo válku. Protože já se to vždycky představuju, že ta síla, jo, kterou jste takhle vlastně jakoby pojmenoval, ona vlastně, asi to tak i je, jo, pochopila, že jediný protivenství je nevědomost. To je jediný protivenství. A proto, když komunikuje s jakýmkoliv člověkem, tak samozřejmě musí vnímat archetypy, který stojí za ním, ale zároveň musí vnímat i sílu nevědomosti, protože to tam vždycky nějakým způsobem je přítomný. A pokud je ještě takový člověk schopný, jako by to přelaďovat, tak co lepšího vlastně může být. A přesně v tom filmu to je nádherně vidět. Stejně jako v tom Šrejkovi, akorát, že ten Šrejk jak je v té válce. A jak to psal ten Hašek v té době, takový zvláštní a trochu možná rozporuplný, tak on spíš jsou ty lidi z něj jako polopříčetný. Jo. Oni jsou takový jako
on je vlastně vyhazuje, což je skvělý, jo, že vyhazuje z těch jejich naučených analytických konceptů, což tady ten chlap dělá taky v tom filmu. Taky když se ptali Hopkinse, on vždycky zdůrazňuje moje herectví, profese. Prostě profese. Jako kdyby tím chtěl říct, jako nestotožujte si mě s tím, mě se to netýká. A pak ten, když to nějaký redaktor konečně pochopil, tak se zeptal, a nemáte fakt roli, která opravdu vám šla ze srdce, kterou fakt jste hrál jako vy. A on říkal, tohle. No, tohle to v zajetí rychlosti. To byla moje srdeční věc. A taky je to tam vidět, jo. Tak on byl někam zárat, že on jezdí na tý motorce, že jo. Teď jako je mu celkem dost let, ale je nějaký přesvědčený, že by chtěl na ty solní pláně překonat ten, to je podle skutečného příběhu, překonat ten rychlostní rekord, jak oni tam jako jezdí. A teď si myslí, že by mu třeba půjčili prachy, máš, on už je takový trochu v důchodu a tak si to dělá všechno jako pro sebe, že sám přijde na tu, do té banky, tak taky vynikající rozhovor s tím úředníkem, kterýho se ukáže, že teda hypotéka nebude. A on tam jede, aby byl takový to solidnější, tak tam jede automobilem, ne? Na a automobil má prázdný kola. A když jde ven, tak nějaký jeho kamarád mu říká, koukám, že máš ty kola vyfouklý. A on mu říká, naštěstí jenom dole. Přesně ten model. No, muže, který nestrácí ten glanc, kváří stráč jakýkoliv situaci. A nakonec ty lidi začnou taky vlastně být z toho v pohodě, jo, protože se jim to taky líbí. Jo, jako. Fakt to vřele doporučuju. Ukazuje to na to, že možná v této době ten prostáček boží, což je právě šejk taky, že jo, je jako, vy nikdy nevíte, je to idiot nebo genius prostě. Nemůžete to říct nikdy jednoznačně, jo. Je zatím jako vždycky skrytej vlastně. A myslím si, že tam to někde, že tam to někde je uchopitelný, poněvadž jakmile vám někdo říká, hele, já moc dobře vím, co je síla vědomého rozhodnutí, tak je potřeba fakt zbystřit takové a trošku zajmout odstup. Může se pak začít dít cokoliv. Ale to člověk nikdy neřekne. Takový člověk vám to nikdy neřekne. Protože on už se tím ani nezabývá. Jako ty dítě se tím taky nezabývá. Jo? A to je krásný, že tohle je vlastně jakoby síla, která tady u nás je tak jakoby přítomná. A zároveň si myslím, že je dobrý ještě jako si všimnout těch sil, těch druhých, který se snaží tohleto zlikvidovat. Jo. Spousta českých intelektuálů vám řekne šlejk, to je šílený. Idiot, kretén, alibista. Jo, jako takovej ten jako... Pak ho ještě jako komunisti myslím, že s tím přišli, že by bylo dobrý, kdyby to ilustroval ten pan Lada, jo, který je tak skvělý na tu takovou tu, jak to říká ten Nohavice, jak má tu ledovskou zimu, jo, na to je on teda skvělý, jo. To ilustruje perfektně, ale nechat ho, nebo ano, aby ilustroval šejka, to je kastrace, jako. To je fakt jako těžká kastrace této síly a komunisti na tohle byli mistři. Vykastrovat, jak cítili sílu, hned se zacpával. To je totiž přesně, Hrušinský je tak skvělý herec a když vlastně jako vezme na sebe tuhletu jako šílenost, on ji tak dobře zahraje, že fakt jako chudák, je to hrozný. Jo. My jsme si vždycky říkali, Landovský by ho měl hrát. Landovský, to je. Landovský nebo Abraham. Abraham hrál Haška a byl to ten haškovský humor. Jo. Přesně. Veliká cesta. No. To je pravda. Ale to je taky vždycky zajímavé, že takhle to jako neběhá. Jo? To by ta síla musela být vědomá, aby se to zpracovalo takhle. Ale myslím si, že pro mě úplně nejlíp Šejka stvárnil, když ho četl Harry, jestli znáte, on četl některé kapitoly, tam to není jako... Tam to nejsou omalovánky, tam to opravdu jako má tuhle tu svoji vibraci. A samozřejmě on to potom, myslím, že mluví i v tom Trnkově, že jo, Šejkovi. Tam to taky jako, ačkoliv je to vlastně jakoby loutkový, tak prostě to jede. To má říct. Úplně mám hrůzu z toho, teďka jsem slyšel, že nějaký český režisér,
chce znovu točit a že chce toho Lišku na to. Já nic proti Liškovi, to je skvělý herec, ale furt mi přijde, že to asi nebude, ještě si od toho moc neslibuju. Jako ještě asi nás čeká pár set let, než tohle to zhodnotí. Chce k tomu někdo ještě něco poznamenat, nebo co třeba na tom nebylo jasný? Jo, pak, jo, pardon, ještě jenom, jako, aby jsme to pak, hned se k vám vrátíme. Ještě, jestli znáte, když se bavíme tady o tom, tak je geniální ten, byl jsem při tom, myslím, že se to znamená. Jo. Taky přesně ta. Tam mám dojem, že tam je to ještě lepší v tom, že u tady těch všech si můžete představit nějakou historii a může pro vás být jako trochu, něčím si to můžete zapasovat do toho reálu. U toho Chance Gardnera vůbec prostě. Ten jako kdy, to je jako zvláštní mimozemšťan, druhý, odkud se vzal, co tady dělá. To je taky, to je. Tak pardon. Já mám teda zapravám to vědomí rozhodnutí, jako nakolik to může být vědomí, když vlastně nevím, co mě čeká. Já jsem s nějakým procesem prošla a vím, že to bylo spíš jako, já jsem si jako dost nevědomí. Bylo takový jako, nevědomí si představuji jinak. Ale já jsem se to, trochu mi to připomíná, nebo připadá, jako kdybyste říkal, že to procese rozhoduju, že bych taky zároveň měl mít nějak zaručený. A teď jde o to přesně, jako, jak to chcete mít konkretizovat, to, kam to vede. Protože jestliže teď jsem v nějakém stavu a jsem přesvědčen, nebo jako jsem v situaci, že vnímám to vědomí, to rozhodnutí jako vědomí, tak podle toho vlastně ono konec Bible to taky, ale říkají, že to poznáte podle toho ovoce. Jak to chcete v tuhle chvíli, jako já bych řekl, že prostě vědomí rozhodnutí nezaručuje žádný výsledek, ale zároveň ho dokonale zaručuje. Ono nezaručuje způsob, kterým ten výsledek nastane. Ale to, že je vědomí, zaručuje to, že to, jak to přijde, prostě přijmu, protože budu vědět, že to je, no, že takhle to je. No. Jako, protože to vědomí musí prostě pouštět tu kontrolu. Že? Nemůže vlastně to furt jako chtít mít pod svým pantoflem, to prostě nejde. Jo. Když se odevzdávám, tak se opravdu odevzdávám síle, kterou neznám. Víte, že člověk se nejdřív tomu, co nezná, se toho hrozně bojí. Jo. Pak s tím tak bojuje různě, brání se. A jako teprve ve chvíli, kdy začneme milovat to, co neznáme, začneme to milovat, tak to je vědomí rozhodnutí. Jako tohleto, který zároveň říká, mně je jedno, jak to bude. Nějak to stejně vždycky bude. Jak říká ta paní, že? Je to, co je a bude to, co bude. Přišla na to teda jako těsně před smrtí, jo? Ale pak je dobrý. Takhle bych si to představil, jo? Že protože úplně jste ve mně vyvolala takovou děsivou představu, že si myslím, že moje vědomí rozhodnutí je to, který já nevím, mám takhle to jako vidím už, jo? Ten cíl. Přesně v tu chvíli se cesta k tomu cíli stává překážkou něčím hrozným vlastně. Protože do mě se pořád jako, že se vrací jeden okamžik, který mi tak jakoby nahrává k tomu, že to bylo to, kde se teda jako vrací nějaký vědomí rozhodnutí. Ale pro mě to bylo přesně spíš to odevzdání se, taková ta jakoby, že se to změnil ve víru, víc než pro cokoliv jiného. No, asi, no. Ale to tě... A už to není rozhodnutí, pak je to vlastně jako plynutí, no. Tak jako člověk tomu jakoby jde naproti, no. Jo, ale vy přece musíte dát nejdřív ten souhlas. A to je to rozhodnutí. Bez vašeho souhlasu to možný není. Když vy nedáte souhlas, když se proto nerozhodnete, tak dál to zůstává v takovém tom meziprostoru. Jo, možná zvyšuje se napětí, zvyšuje se nějaký chaos, ale toto bych označil jako to rozhodnutí. Možná je to jedno z opravdu vědomých rozhodnutí a možná nejtěžší. Když se člověk prostě odevzdává. A já už co? Teď se to říká, ne? Děj se vůle Boží. To prostě to není. To si lidi jako nevymysleli jen tak.
museli s tím mít nějakou zkušenost. Spíš je horší, když se, jak to, Ježíš, to se mi hrozně líbilo, mi to říkal nějaký klient, že se někdo modlí k Bohu a říká, Bože, prosím tě, já bych hrozně potřeboval, kdyby se mě zbavil netrpělivosti. Ale hned. Tak to potom je ten problém. Můžete se taky na něco zeptat? Já bych řekl, že všichni se tak nějak o něčem pořád rozhodují, celý život, že se všichni o něčem rozhodují, ale pak se často stává, že někdo ví, že se pro něco nějak rozhodl, ale stejně pak si všímá, že to dělá jinak, nebo to vidí u jiných lidí, že třeba něco říká, že nějak se rozhodli, pak dělají něco jiného. Tak kde se tam ztrácí vlastně teda ta síla toho rozhodnutí, když vlastně člověk dělá něco jiného? No to je vlastně, že jo, to, co vy říkáte, to myslím poukazuje na to, že to rozhodnutí právě není vědomí. Že je to spíše dobré předsevzetí a že člověk přesně si říká, tohle už jako buď nechci, nebo takhle bych to chtěl, ale potom se přesně, protože tím se začnou vyvolávat ti, jak si řekněme tomu, že jsou to asistenti, často nám můžou připadat, jakože nám házejí klacky pod nohy, ale oni nás vlastně vracejí. A já se jakoby zpátky od toho, do toho stavu, ze kterého jsme chtěli tím rozhodnutím vystoupit, že jo. A já si trochu myslím, že to takhle je v pořádku, jo. Protože ten, kdo to ještě nedokáže, tak ty síly ho vrátí zpátky. Že sice on to jakoby nechce, on si myslí, že to nechce, ale přitom to je proto se ten hnízil, že občas ptá těch svých klientů, říká jim, nebo pacientů, on jim říká, chcete se léčit nebo uzdravit. A říká, že občas se mu stane, jeden ten případ byl hrozně zajímavý, že ten chlap neřekl nic a odešel. Ale přišel snad za půl roku a řekl, a to byla otázka. Ten ji chápal. Ten chápal rozměr té otázky. Někdo jiný to nechápe třeba, jo? Tak řekne to tak nebo tak. Jung měl ten případ, tu situaci, kdy po válce, po té druhé světové se k němu hlásilo hodně Němců. Hodně. Páč Němci měli ten problém, že se s nimi ostatní nechtěli kamarádit. Němci jako to brali taky po válce, ne? Tak se budeme zase kamarádit. Proč nemá ty druhý, proč to takový najednou jako takhle? Tak za ním začali chodit, jo, psali mu houfně. A on psal, já jsem už viděl, že to prostě vůbec nemám šanci zvládnout takovýhle prostě převys, jo, těch lidí. A tak jsem vytvořil dotazník, abych si to trochu jako profiltroval. A jedna z těch otázek, tak trošku jako tam zamotaná, mezi ty ostatní, aby nebudila tolik pozornosti, a byla klíčová. Ta vlastně se ptala, cítíte spolu zodpovědnost za tu situaci? A teď někdo napsal, já? Vůbec ne, já jsem sice Němec, ale nikdy jsem s tím nesouhlasil. A tak jenom ho rovnou ho vyřadil, protože řekl, víte co, proč ztrácet čas? No proč ztrácet čas, jako mám tady prostě 1000 lidí, potřebuji z nich vybrat těch pár, kteří to chápou. Jo? A takže samozřejmě, když mu někdo odpověděl, víte, já jsem s tím sice nesouhlasil. Já jsem byl perzekovaný, já jsem seděl v kriminále, mě strčili i do toho lágru. Ale já vím, že jsem Němec. Já to vím. Prostě. Tak ho vzal samozřejmě, protože věděl, že mu může pomoct. Že jemu pomoct může. Ale nemůže pomoct chlapíkovi, který to prostě takhle odmítá. A proto bych řekl, že takhle nějak podobně to funguje i v tom příkladu, který vy uvádíte. Člověk si řekne, tohle už dělat nebudu, například přestal jsem kouřit. Já měl kolegu, ten prostě za mnou přišel asi 10x s tím, že přestal kouřit. Proč bych mu měl pak věřit, že jo, vidím, jak on sice jako před náma nekouřil, že jo, ale tam odešel, pak přišel, byl s ní cizí to tvar. Ale proč by ho měl člověk trápit, ještě mu to dělat horší, ještě mu říkat,
Ty, hele, říkal jsi, že jsi dostal kouřit, jo. Jako, to už je jedno, jak, co, kdo zvolí, jakou variantu, ale pak se stejně stala zajímavá věc. A přišla sama. Bez toho, aniž by on... Jo, on si tímhletím jako by připravoval tu půdu, nasměrovával ten záměr, a pak najednou v jednu chvíli jeho tělo, jeho duše, jeho osud, všechno se to sešlo a řekl to tak. A naschledanou. A fakt už ho to netahne zpátky, nevrací se k tomu, nemá to puzení. Jo? A takhle bych řekl, že to je, že vlastně tyhle okolnosti nás jako srážejí zpátky, tam odkud se snažíme dostat, do momentu, kdy se nám podaří nazbírat tu sílu, takže že ty okolnosti nám už jako pomůžou. A najednou se to otevře a v to už bych řekl, že jsme blíž tomu vědomým rozhodnutí. A možná je to ten moment, o kterém jsme mluvili. Pak už ten člověk neřekne, tak a jsem si to všel. Jo, takhle si myslím, že to je. Takže jako já osobně vůbec nikdy nemám nikomu zazlíbit, když vidím tyhle rozpory. Protože mi přijde, že to je vlastně docela normální. My jsme chtěli po každém, aby to bylo jako perfektní. Já jsem jednou viděl vlastně, nevím, jestli znáte ty lidi, co fotí ty aury, myslím někde v Hradci. Jmenuji se Paulíčkovi. A mě to zaujalo, protože je to technika, oni vám fakt vyfotí auru, vy vidíte svoji auru, prostě pak vám dokonce ještě řeknou, co to znamená, vy jste překvapený, jak to sedí, to je teda fakt jízda. Když jsem tam byl poštrtý, tak jsem trošku začal být takový jako, co říkat, já mám takový pocit, že oni jsou trošku jako ty doktoři, že oni mají takovou představu, jak má vypadat Buddha. A tak potom, jak ho mají poznat, když vypadá jinak. Co se mi neříkejte, že Buddha je jako prototyp Buddhy a pak se kopíruje, jako jo. To je pro mě šílená představa. A tak jsem se ho na to i zeptal a říkám, a vy už jste tady měl někdy případ takový tý aury, fakt, jako to bylo ono. On říkal, vy nebudete vůbec věřit, jo. Jako to bylo fakt vlastně neuvěřitelné, protože přišel chlap. My jsme prý dělali výzkum. Protože to si myslí, že zaplatí prachy, že celkem jako a je úplně zajímavé. A tohle dělali zadarmo, brali lidi z ulice, prostě pojďte, vyfotíme vám auru. A i tam se přišel chlapek, bezdomáč, prostě takový otrhaný, prostě všude tady vyrážky na tom těle, takový fakt, prostě si říkal, ježišmarja, už vyfotíme, hajde, dojde. Tak vyfotili prásk. Mistr. A ten chlap mu říká, víte, nezlobte se, že se vás na to ptám, já vím, že vám nesaháme na ty kotníkům, ale proč vy to máte takhle, proč máte tu vyrážku, jako vy si to přece v pohodě můžete vylečit, jako přece, vy můžete si tady dělat, co chcete, jako. On říká, no to právě taky dělám. Tak jako toulám, to mě zajímá. Spím tak jako na těch různých místech a nedávno oni byli zrovna nějaký zimní povodně. Spal jsem u někoho ve Strole a přišla teda ta povodeň a oni ty lidi šli do práce, byl jsem tam jenom já a tak jsem vytahoval ty zvířata z té vody. Jel jsem to prostě celý den a to víte, člověk to je celkem jako prochladné. Tak prostě si říkám, že to tělo se zase srovná, ne? Já neřeším, pane. Takže taky vlastně to není tak, že by si člověk to představil, že takhle to jako má být, jako ten cílový stav. Tak z levý strany máme dotazů dost. Archetypy jedou jak o život. A to já vás nechci provokovat, myslím. Jak to bude na myslím, že to je. Já to beru z vašeho pohledu. Já myslím, že pro vás je to levá, nebo ne? To je přesně. Když jim rozlišuje racionální a iracionální typ, tak říká, víte, ono je to hrozně složitý, protože někdo je iracionální typ
ale vypadá vlastně poměrně dost rozumně. A někdo je jako racionální, ale když ho sledujete, tak vám připadá strašně iracionální, tak to radši beru podle toho, jak to říká on. On říká, víte, já jsem takový racionální typ. Samozřejmě za ním vidíte totální iracionální chaos. Tam je strašně horší situace, protože ten iracionální, ten nám o sobě vůbec neřekne, že je iracionální, to neřekne nikdo. To musíte pak jako zjišťovat ještě z jiných. Vlastně většinou to zjistíte podle toho, že právě působí poměrně dost rozumně. Poměrně dost věcně, tak se jako drží ty věci. A lidé o něm říkají, že je takový rozumný. No, takhle to bylo. Je to levá strana. Jinak bych vám musel vnucovat svoje stanovisko. To by mi přišlo hloupé. Tak ještě má k tomu někdo něco? Je to souhlas s bytostným já, je to jakoby cílevědomá, necílevědomost, jakoby totální odevzdání se. Pečka. Ono vlastně, mně se hrozně líbí, co se můžete dočíst, myslím, že to je Tajemství zlatého květu. Čínská alchemistická kniha, která mluví vlastně o takovým určitým probuzením a nebo o té cestě, která k němu vede. A oni říkají, oni to vlastně mají hrozně hezky definované. Oni říkají, že bytí a život. Bytí je jádro, život je to, co vychází z toho jádra. Když se narodíme, tak bytí a život je v totální jednotě, dokonale propojení. Když zazní první tóny individuace, rozcházejí se tyto dvě entity a někdy už se vůbec nesejdou. Vyžaduje to nejvyšší stupeň koncentrovanosti, abychom znovu spojili tyhle ty dvě síly. A proto Číňani nakonec říkají, a mají to krásně pojmenované, říkají, nejprve se bavíme už o tom, kdo to postřeh. Nejprve je to nevědomé jednání. To je vlastně to, co je jako co tvoří takzvanou normalitu. Jo? To je jako to nejběžnější. Nevědomé jednání. Poznáte to vždycky podle toho, když se někoho zeptáte, co tím sleduješ? Tady tím teďka. Většinou pak to zjistíte. Člověk něco sleduje a děje se něco úplně jiného. Nevědomé jednání. Pokud tohle člověk postřehne, tak se snaží učit se vědomému jednání. Vědomému jednání. To je vlastně to, o čem jsme tady mluvili. Začínám zjišťovat, co tady vlastně je ve hře a co musím, s čím se musím vypořádat. Vědomé jednání. A vrchol, to, co se ptá, tomu oni říkají nevědomé nejednání. Jo? Nevědomé nejednání. Teď si všimněme, co to v nás vyvolává, jo, tahle ta definice. Prostě myslím, že v Evropanově musí vyvolat nejhlubší odpor. Když jsem to otázku ani nerozvíjel. Nevědomé nejednání. Prostě. Takhle si myslím, že to je. Nevědomé nejednání. Mystik by, my máme jednodušší termíny pro nás, srozumitelnější, ten mystik mluví o odevzdání. Ale někdo jiný by hnedka musel říct, moment, ale jestli něco odevzdáváš, tak jako co teda odevzdáváš? Víš to? Takže, ale mně se to hrozně líbí, tyhle tři kroky. Nevědomé jednání, vědomé jednání, nevědomé jednání. A jednou mi to říkala jedna studentka, která byla na našem představení. Já říkám, co jste na to říkala? Ona, já jsem sledovala hlavně to publikum. Říkám, já co jste vypozorovala? A ona, tam jsou tři kategorie. První se smějou a nevědí čemu. Těch prý je nejvíc. Pak říkala, pak jsou ty, kteří už trochu vědí, jako o čem je ta řeč. Ty se moc nesmějou. Jsou taky trochu zaražený. A pak jsou ty, kteří se smějou a vědí čemu. Jo, to je, řekl bych, česky řečeno. Česky vyjádřila. Takže smějou se a vím čemu. Nevím sobě. To nejvíc očišťuje. Já myslím, že už to máme. No teďka každý z nás prostě více vědomé rozhodnutí, jaká jeho síla.
Ale možná, že by stálo za to teda, ještě já dořeknu poslední věc, protože tu jsem vlastně úplně vynechal, tu sílu. Ono to je, jako, je to, bylo to vyřčeno, aspoň mezi řádkama, že jo, bylo to jako, je to celkem jako zřetelné. Ale myslím si, že síla vědomého rozhodnutí spočívá v tom, že proměňuje tento svět. Jednou jsem se ptal, bavil jsem se s tím chlapíkem, měli jsme takový hodně, jako, hodně intenzivní a hodně dlouhý rozhovor, trval několik dní. A on potom to řekl vlastně, já jsem se úplně bál to takové říct, ale on to vyjádřil, on řekl, hele, jestli se tady někdo fakt probudí, jestli k tomu fakt dojde, že se fakt probudí, tak se musí probudit všichni. To je síla vědomého rozhodnutí. To je pak ta síla. To je to, co vlastně, co fakt má tu sílu. Akorát se to nemusí stát hned. A pak totiž hnedka to dodala k tomu. Říkala, já myslím, tak jedna, dvě kalpy na to budou stačit. Tak jsem mu říkal, co to je kalpa, protože já jsem nevěděl, co to je. Myslím, že to je nějaký skalp nebo co. A říkal, kalpa, to je takový jako časový úsek. Říkám, jaký dlouhý ten časový úsek. A on říkal, no hele, představ si to tak, že jednou za tisíc let je taková skála, jednou za tisíc let proletí pták a takhle štrychne na tu skálu. Tak až ta skála tam nebude, tak to je jedna kalpa. Ale jestli se už na této planetě někdo fakt probudil, tak dřív nebo později se musíme probudit všichni. Jedna, dvě kalpy na to budou stačit. A hodně skalpů. Tak jo, ještě jsem chtěl vám nabídnout takovou možnost položit otázku, na kterou už se nebude odpovídat. Mně se zdá, že ty bývají většinou nejlepší. Tak já mám takovou. Čemu se smáš, vej? Tak ji nechme. Tak jo, tak všem přeju. Co nejbližší a nejlepší a nejpříjemnější probuzení. Nebo probouzení, že jo? No to jako, představujeme si to jako realističtě. Jo, mějte se krásně.